Žádný med, je to prostě těžké všechno tady tohle ustát. Ta únava někdy je fakt velká, ale člověk prostě musí vstát, jít do toho fitka a dát do toho všechno a to právě dělám. Každý trénink je naprosto odtrénovaný tak, jak má být. Potom už některé další věci, jako v mém normálním životě, už na nich trochu šetřím, protože ani nezbývá energie. Stává se mi kolikrát, že sedím, zvoní mi telefon a nechce mi se mi ani zdvihnout, protože nemám energii mluvit. Je to prostě celé o tom, co člověk chce, a jestli to opravdu chce, tak je ochotný pro to udělat cokoliv a místo nějakých výmluv hledá cesty, jak se tam dál dostat. Já jsem taky začínal tak, že mi každý říkal, hele, ten sport, to je k ničemu, to tě nikdy neuživí, nikdy nic nedosáhneš, podívej se na ostatní. Teďka se dívu zpětně na to, kde jsem, vrací se mi to, takže je to určitě o tom prostě chtít a nevzdávat to. Jít prostě dál, snažit se a najít si ten způsob, jak se k tomu dostat. Ano, člověk párkrát prohraje, člověk se párkrát spálí, ale vždycky se musí postavit na nohy a jít dál, jít si za tím, co chce. A věřím, že pokud to takhle je, a pokud to takhle má v hlavě srovnané a opravdu to chce, tak to nakonec dosáhne. Samozřejmě musí tomu vždycky něco obětovat. Záleží, kdo je co ochotný. Já jsem teda si ten sport vybral, chtěl jsem být nejlepší, taky jsem obětoval spoustu, ale nelituju toho a jsem rád, že jsem. Věřím, že kdokoliv z vás se může dostat minimálně stejně daleko, když já, úplně obyčejný kluk, jsem tam, takže určitě kdo co chce a pokud to chce opravdu, tak toho může dosáhnout.